Po letnicích, svatodušních svátcích, které se slavily 50 dní po Velikonocích, se někde stavěly máje, někde vodili krále, jinde si dívky mezi sebou vybrali královnu, ozdobili jí květy a ona kráčela v čele jejich průvodu celou vesnicí. Tyto svátky vítají léto. Jistě vás zaujala i muzika, která doprováží naše taneční vystoupení.
Je to cymbálová muzika Rováš, její založení se datuje na léto roku 2007. Rováš byla vlastně účetní kniha Vačova. Byla to čtvrtá náhu, na kterou se dělal záznam o počtu ovcí a o množství prodaného sýra. Ale muzika to není neznámá. Už účinkovali na moravských chodnících. Určitě jste si všimli, jak dovedou zahrát tanečníkům pod nohy. A společná vystoupení jsou vždycky přínosem a možností hlouběji poznávat krásu lidových písní.